OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Apollo Games Casinu, kde se dneska podíváme na další novinku, tentokrát od Vazdanu, s názvem Hot Slot 777 Coins. Automat disponuje 20 výherními liniemi, dále jsou tu bonusové mince, které nejsou hold and win, ale pokud nám padnou minimálně 6x, vyhráváme 20 násobek naší sázky, 7x 50 násobek, 8x 150 násobek a pokud by náhodou padl 9x, tak si odnášíme neskutečnej 500 násobek naší sázky. Dále se na levé straně nachází stupnice, na které si můžete zaplatit dvojnásobnou, čtyřnásobnou nebo šestinásobnou šanci na to, že vám padne mince. No a funguje to tak, že točíte jakoby za 10 korun, ale ta cena té točky je za 60. Každopádně je to jenom ta celková cenovka, ale v jádru točíte stále za 10. Jenom vlastně platíte za to, že vám ty mince budou padat 6x častěji. Já bych to asi prozatím nechal vyplý, potom si s tím nějak budeme hrát, no a asi bych to dál nezdržoval. A pojďme rovnou na to, dámy a pánové. Ještě, co si tady můžete navolit, tak je volatilita. Tady takhle pomocí papriček, já to mám na střední volatilitě, což znamená, že to bude padat jako tak normálně. A když už se nám něco ukáže, tak to nebude úplně jako špatná výhra. Jedna paprička znamená to, že vám to bude padat častěji, ale zase ty výhry budou menší. No a tři papričky znamenají to, že vám to moc padat nebude, ale když už, tak by to jako mělo docela praštit a mělo by to stát za to. Tak já to ponechám na té střední volatilitě. Dále tady máme safe, který zastupuje funkci kolektoru, takže pokud nám padne na plátínku hezky i s nějakýma mincema, tak i pozbírá, no a vy si odnášíte hodnotu těch mincí easy peasy. Takhle to nějak funguje. Tak uvidíme, dáme tomu šanci a třeba se nám poštěstí, padne nám, co já vím, tady major nebo grand, ty kráso, a úplně nám to tady odpálí mozek, dámy a pánové. Tak jedem. Zatím bych to nechal jenom takhle, nějak si nehrál tady s tou šancí, k tomu se pak dostaneme třeba v půlce videa a ukážeme si, jestli se to jako reálně vyplatí, nebo je to jenom jako, chápete? Takže tak, samozřejmě vám všem moc děkuju za to, že koukáte na tohleto video, budu velice rád, pokud tady zanecháte like, případně odběr, moc mi tím pomůžete a podpoříte můj kanál zadarmo a to se vyplatí, takže díky moc. Tak musím říct, že tady máme hru Vazdanu třeba po vole půl roce, což je šílený. Já tady upřímně nejsem moc velký fanoušek, ale když jsem viděl, že vydali takovouhle, řekněme, docela zajímavou hru, tak jsem to nemohl nechat jen tak samozřejmě a rád jí takhle do videa vyzkouším a třeba překvapí, hele, Bůh ví. No, ještě víc dobrý, hele, 120 korun, proč ne, hodí se to, děkujeme mnohokrát. Jedeme dál. Jako jak si můžete všimnout, tak když máte tu šance vypnutou, tak ty mince moc nepadají, je to takové polumrtvé, jako sem tam se něco ukáže, ale aby vám padly 6x, tyjo, nebo třeba, nedej bože, 9x, tak to nevím, jak dlouho byste museli čekat, asi jako hodně dlouho. Takže uděláme takový sociální experiment, snížíme točku na 6 korun, ale navýšíme tu šanci 2x. Tím pádem budeme hrát jakoby za 12, ale pořád sázka je 6. Takže jdem a už můžeme jako si všimnout, že ty mince padají docela často, minimálně víc, než když tu šanci máte vyplou. Takže nějaký minimální rozdíl tam je, OK. Tak pojďme si dát šanci na krát 4, takže teďka by se nám měly objevovat 4x více než normálně. Jak upřímně nevím, jestli to jako vyplatí, nebo tyhle ty všechny blbůzky, které tady máte, včetně té volatility a těch šancí, nejsou jenom jen tak jako na oko, aby vás to nějak jako nutilo si s tím hrát a zároveň vás to jako bude v úzovkách okrádat, ale máme mini jackpot, padlo 6 mincí, no a tím pádem vyhráváme 120 korun, aka 20 násobek z těch 6 kaček, dobře, dobře. Ale jako peníze nám mezi docela raketovou rychlostí. Takže uděláme ještě jednu věc a to, že si sázku dáme na 4 koruny a tu šanci si dáme krát 6x. Takže točíme dohromady za 24 korun, ale ty mince by jako teďka měly padat téměř pořád a jako mělo by se to tady něma hemžit, tak uvidíme. To je na tom pravdy. Musíte se ale uvědomit, že jakoby pořád hrajete za 4 koruny, jenom si vlastně připlácíte 6 násobek za to, že vám ty mince budou padat častěji. A jak si můžete všimnout, tak se to zatím moc nevyplácí, no. Kámo,
jak nemůže padnout ani jedna mince, ty vole, to mi jako vysvětlete. No tak to si děláš p***a. OK, tak tohle je podle mě opět nějaký světový rekord, ty vole. Dobrý, no, takže to je absolutní scam, tohle to přesně jak jsem říkal, je to jenom na oko, ty vole, nicméně to asi jako nemá nějaký solidní dopad na to, jak to bude padat nebo nebude. A je to jenom spíš udělaný tak, abyste si s tím jako hráli, no, abyste si říkali, jo, teďka to padne, tak to navýším, víte jak, no, ale ono hovno a ve výsledku to je asi úplně jedno. Pojď, já nevím, jako nelíbí se mi to moc. Tohle video ani nebude nějak jako extra dlouhý, protože to fakt sjíždí jako dardy, no. Dáme třeba za 3 koruny, hrajeme jakoby za 12. Kolektor tam padá, vole, pořád, že jo, ale nečekaně bez jakýkoliv mince. Ok, dáme si krát 2 a dáme třeba točku za 6 a budeme hrát za 12. Buď a nebo, třeba to sjede, třeba to něco naloží, nějaký ten grant, ty vole, ale jako fakt se mi nelíbí, no, fakt se mi nelíbí. Asi bych ji úplně nedoporučoval, tady máme poprvé jednu z novinek, která jako mě fakt neoslovila v žádném aspektu hry. Nepadá to, grafické zpracování jako se dá, ty animace těch výher jako nejsou špatný, když vám tady přes obrazovku vyskočí něco, ale jako to je vlastně výsledku úplně jedno, když se vám ta výhra ukáže jednou za 150 milionů spinů. No tady to má potenciál, ještě mince, pojď dávej, ještě jednu prosím, jo, dámy a pánové, tak tohle je comeback jako kráva, ty vole. Major jackpot 900 korun, wow, OK. Tak tohle mě velice mile překvapilo. Už jsem si jako myslel, že tam máme ten grant, já jsem ani nestíhal počítat ty hodnoty mincí. No tak jen přece nám automat ukázal opak a dokázal, že jako umí naložit. A že v něm něco je. OK, to je pěkný, to jako děkuju mnohokrát. Hele, viděl bych to ještě najdem nějaký takovýhle big win, že jo, rozhodně, a potom bych to ukončil, protože upřímně už tomu moc nevěřím a rád bych tady vypadnul, vole, dřív než bude pozdě, takže dáme točku za 5, šanci se navýšíme na krát 4 a pojedeme třeba zhruba do 5 kila, uvidíme, snad ty mince budou padat, že jo, kámo, na co kolektor? Takže takhle, rozumím. Chápu. Už jakoby major jackpot stačilo, víc už mi nepadne, chápu. Jako takhle, asi má nějaký své kouzlo. Ale, no, nevím, no. Moc mě teda neokouzlilo, takhle to řeknu. Jedeme za 10, tentokrát, bez šance, buď a nebo, posledních 5 spinů. Třeba to ještě něco hodí pěknýho. Nice, kolektor 120 korun. Mně se zatím jako nejvíc zamlouvá to krát 2 nebo krát 4. To krát 6 už jsme se mohli přesvědčit, že i přesto, že by ta šance na mince měla být úplně největší, tak nám 3x nebo 4x po sobě nepadla ani jedna, což je extrémně jako zarážející fakt. A jako co si budem platit 6x víc za hodnotu vaší točky, mi přijde jako těžký úlet, no, to bych si představil, že nám to bude padat jako fakt pořád. Což se předtím nestalo. Tak jo, ještě to zkusme takhle kliknout párkrát. Dobrý. Pojď. Já mám to úplně potravný, ty vole. Nice. Teďka se trošku rozjela i v základní hře. Melouny, nevadí. No nic, tak vypneme si šanci, dáme poslední točku za 8 a prdíme na to. Dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní video. Nakonec skončíme 5 kilčov mínusu, ale co si budem, ještě nás ke konci docela pěkně vytáhla. Upřímně, kdyby ta točka nedošla, tak tohle video má takových 5 minut, takže aspoň že tak. Hele, co se týče hry, tak bych jí dal takovej 6
69 z 10. Jako má své pro, má své proti, ale co se budem, těch mínusů je tam asi o něco víc. Nicméně věděl bych to tak, že pokud si ji chcete vyzkoušet, tak jenom na nějakou krátkou dobu a pokud vám padne jeden z těch jackpotů, tak asi vzít nohy na ramena a dál to nějak nepokoušet. Každopádně, moc vám děkuju za sledování tohohle videa. Pokud se vám líbilo, budu rád za like, za odběr. Vy se mějte krásně, vidíme se zase někdy příště na videu, na streamu nebo někde jinde. Čau čau.